Pan Odvárka je tady. Taky otec, ne? Taky, no. Gratuluju. No. Tak, a nyní máme, dámy a pánové, speciálního hosta, který se čerstvě stal králem českého MMA. Carlos Vémola! Tak Carlos, ještě jednou gratuluju, byla to velká cesta určitě pro vás. Děkuju moc krát. Jste pět let, co jste s Attilou vlastně zápasil, no tady to je jak z pohádky. Jak z pohádky, no, byla to dlouhá cesta, pět let. Pět let, že jo? Pět let, no. No. Skoro pět let jsem čekal, než si mě sem dneska pozvete po třetí, musel jsem udělat něco velkého, abych se sem dostal, takže dlouhá cesta dostat se k panu Krausovi. Není, my podporujeme ten vzestup. Těch, no tak, sportovců. Hokejisti museli vyhrát mistrovství světa, abyste se sem pozval. Ne, oni tady, ale no tak podívejte, oni tady předtím byli a tak dále. A ty sportovci, kteří sem aspoň jednou zajdou, jdou pak nahoru. Pak je období třeba pádu, no tak to je přestávka. Ale oni se pak většinou zase zvetějí jako vy a rádi je sem zase pozveme. A druhá věc je, teď to znáte, lidi chtějí vidět vítěze. No, tak. No, ale Attila tady byl taky, když vás porazil, no. No. A moc fajn chlap jako jiná. Uvidíme, kdo sem přijde příště. Jo. No ne, ale tak počkejte, a to jsem se chtěl zeptat, tak oni spekulují, jestli se budete ještě prát dál nebo ne. No tak jak to bude teda? Tak tohle je vrchol kariéry, ne? Vaší. No tak, jako vrchol, myslím, jak se to veme, no tak já už zápasím přes 30 let. No právě. Ono už mám jako na tom tachometru docela natočeno. Docela natočeno a já jsem řekl, že půjdu do důchodu, ale když mě tenkrát Attila porazil a já jsem ho vyzval k odvetě, ano. Tak on mi řekl, že jo. Sice jsem musel 5 let čekat a řekl mi, že jo. Takže ano. Zároveň ty rukavice jsem mu předal a řekl jsem, pokud bys to chtěl rozhodnout, tu trilogii, aby jsme zjistili, kdo z nás je lepší, tak tobě neřeknu. Takže on je jediný člověk, který by mě do toho ringu dokázal vrátit. Jo, že by Attila třeba zase za další 3 roky řekl, tak Carlos... No, doufám, že bude dřív. Doufám, že bude, když by, tak, že by to bylo dřív, ale že bychom to teda mohli rozhodnout, když to máme 1-1. Jestli no, by tak, to ještě lidi zajímalo. Jo, no tak máte, ale bylo to krásný, že jo, ten stadion. Tak bylo to něco, o čem jsem asi nikdy ani nesnil. Jako, no. Vždycky jsme snili o větších arenách, ale vyprodaný fotbalový stadion, to tady bylo poprvé. A... No ale myslím, s těma efektama a se všem. Všechno se jim povedlo. To bylo výborně udělané. Bylo to skvěle udělané. Nebylo to já tak... teda ještě nezapomenu, chtěl jsem vám přinést něco speciálního. Jo, to jste hodně. Tak jsem vám přinesl svoje zápasové trenky. To je výborný. A, tak mě, se, mě tak... na tom jenom zajímá, jak se to pere. Tak jsem si říkal, že kdybyste chtěl malinko poladit formu do těch trenek, tak jsem vám tady vzal takovou zdravou snídaní, break, to vás osvalí a zhubnete a budete v těch trenkách vypadat. Takže to máte k tomu. Počkejte, jaký výživu. Je tam časový rozmezí? Když to celý sežeru a rychle si tohle vezmu, tak budu celý den vypadat jako Vémola, jo? No, malinko bych si to rozložil, za den bych to nežral. No ne, no ne, jak je to dlouho? Break, to je komplet. Já myslím, protézu. Že na měsíc vám to vydrží. Jo. Každý den budete mít snídaní, výborně. To jsou jahody, jo. Ještě jsem vám vzal jahodový, ten mám nejradši, ten je dobrý. Jo, jahodový, a to se, no tak to vám moc rád děkuju. To se zalijete jenom teplou vodou a máte výbornou snídaní. Jenom teplou vodou. Za 2 minuty hotový. Tak to je výborný i na vaření. No, no tak si to dám 3x denně a pak pokoušu sousedku, hele. Přesně tak. Tak to vám moc rád děkuju. No ale tak druhá pravda je. To budete teď čekat nějakou dobu na Attilu Vega, ale mezi tím si musíte odpočnout. Mě třeba by zajímalo to, jak jste vypocoval ty kila, to mně přijde strašný. No tak tentokrát, protože jsem žil o váhu vejš do Attilové váhy, tak jsem neměl tolik, tak jsem ten poslední večer potil třeba jenom 8, ale... 8 kilo? 8 kilo. Já bych potřeboval třeba, když jdeme do divadla, že bych to večer vypotil. No, nebo... to byste tady toho potom ale moc neřekl, to je ten problém. A jak se to dělá? No. Oni si lidi myslejí, že je to jako něco složitýho, ale ono to zase tak složitý není, když to jako úplně zjednoduším, tak běhat, nepít a nežrat. Běhat, nepít a nežrat. Celou noc prostě. Jako celou noc běhat? Třeba. A když už potom nemůžete běhat, tak se posadíte do sauny a tam potom vás ta voda odteče, ale pomalejš než na tom běžícím páse, no. A nežrat.
A to hlavně. To hlavně, no, protože to je váha. Třeba tohle odhaduju, že je tak 200 gramů. Kdybych převážel 200 gramů, tak to by byl problém. Takže se nemůžete ani napít. To je na tom to nejhorší. Že už potom ani nemáte hlad. To je jako to jediný, po čem toužíte, tak je sklenice vody. To dobře, ale jak dlouho to trvá, tenhle ten proces strašně? No, tak jak dlouho to trvá? Než to schodím, ale já většinou vypínám tu vodu před tím vážením. Na zdraví. To si teda z radostí dám, že jsem ji před tím vážením dlouho neměl. Dělám to tak 36 hodin. Potom už je to... Jako 36 hodin nežrat, nepít a běhat. A běhat, tak. Asi 36 jo. hodin, plus minus, no. Myslím, že na to nějaký lidi umřou taky. snažíme se neumírat, no. Snažíme se... No ne, tak to, ten organismus už je úplně zoufalý. Ten, před tímhle tím zápasem mě přišla zbudit moje žena o 7:30, ne ráno, ale večer, jestli jsem ještě naživu, protože jsem spal. Jo. Jak se tvářila, když to zkoušela? No, tak říkala si... Ne, já myslím, jestli byla taková jako rozradostněná, nebo... No ne, tak přišla a říká, vstávej, už je na čase jít. A já říkám, když je venku ještě tma, ona říká, ne, už je venku tma. Ty jsi zaspal celý den, takže já jsem celý den prospal. Když schazujete těch 36 hodin, tak neusnete. Takže dva dny nespíte a potom se to snažíte všechno dospat. Ježiš. Dostáváte, ale potom to tělo je jak dynamit, jak bomba před výbuchem. Buď a nebo, no. Buď a nebo, přesně tak. Nebo řeknu... Tak vypadal i ten zápas, buď a nebo. Já do něj vletěl, jak říkám, to nemotné, jak prase do kukuřice, buď a nebo. A ono... No a vy do něj musíte vletět, že jo? Vy potřebujete ho dostat na zem, pokud možno, že jo? No tak... Abyste ho mohl zardousit, no. A je to taky zapříčiněný tím, že neumím moc boxovat. Kdybych uměl boxovat, tak ho nemusím dostávat na zem. No. Ale vy jste odborník za tu dobu, co sem chodí, vy máte přehled. To tady každý ví, že vemola škrtí, no. Uškrtil ho, no, to se ví. No, vy ho potřebujete dostat na zem a tam. Přesně tak. No, když se dusí, tak přesně jo. Tak, takže čím rychlejš to zvládnu, tím líp. Jak já říkám, za předčasy mě neplatěj. A když vy se děláte dobře, můžou být rychle. To říkám, že... No, ale tak, a když byste teď si dáte trošku volno, ne? No a pak... No to já ještě nevím právě, co budu dělat, protože já jsem vlastně po víc než 30 letech poprvé oficiálně v důchodu. No. A to já nevím, co důchodci tak dělají. Se můžete věnovat zápasu jako u mladých a tak? Tak to bych teoreticky mohl, jenomže já zase vím, že je to jako strašná řehole. Já jsem posledních 5 let skoro nebyl doma. Já trénuju 4x denně, já jsem pořád v gymu a když jdu domů, tak se jdu jenom vyspat mezi tréninkama. A moji trenéři to mají podobně. Moji trenéři jsou jako zlatý lidi a já když přijdu v 10 ráno do fitka, tak oni tam s klukama, já totiž nejsem jediný, koho trénuju. Jo, jo. A když přijdu ráno v 10 do fitka, tak oni tam jsou. Když tam přijdu v 10 večer, oni tam ještě pořád jsou. Takže oni ten život jako taky moc nemají. A že bych svojí ženě řekl, tak teďka posledních 5 let jsem nebyl doma. 4x denně jsem trénoval, vždycky jsem se sem chodil akorát vyspat. A teďka budu trénovat kluky a zase dalších 10 let nebudu doma. To jim asi úplně nechci udělat. Tak by Ivanka nepustila ani na ty první tréninky už. Takže to já to mám takhle podobný, takže já teďka budu muset dohnat ten čas, který jsem zanedbal s rodinou, mám 4 krásné děti, doufám, že ještě 4 mě čekají, tak uvidíme. Ještě 4, jo. No tak chtěl bych, uvidíme, co na to žena. Budeme pracovat asi na tom teďka momentálně. Jo. Tak. Já vždycky, když někdo řekne, že bude pracovat na dítěti, tak je mi tak divně chvíli. Já jsem na to doteď neměl právě čas. No já si pak vždycky říkám, jak to bylo u mě, já jsem vlastně nikdy nešel jako do šichty, nebo... Nebo že bych řekl, jak to vypadá o 4 odpoledne, že jsme pracovali, nebo... A vždycky lidi to říkají často, pracujeme na miminku, nebo děláme na miminku, a vždycky jsem z toho takový zaražený, jestli já jsem, nejsem mimo. Já nevím, jak to jako lidi dělají, ale já jsem to měl poslední... No, vím, jak to dělají, ale... Teda myslím, tak já mám 4 děti taky, tak něco o tom vím, ale... Já to posledních pár let měl tak, že já jsem 4x zanešel na trénink a večer, když jsem přišel domů, jsem šel spát, jsem byl unavený. No, prosím vás, máte 4 děti při tomhle rozvrhu? To bylo vždycky mezi zápasem a taková ta pauza. Pauza před mezi zápasem. Mezi zápasem? Ano, pauza před zápasem. No tak ono, možná budete tohle muset dělat, budete muset předstírat, že máte 2 zápasy. A nebo třeba Attila konečně kejbne na tu trilogii a ještě si jednou za zápasem. Uvidíme. No ne, ale tak, no a druhá věc, 4 děti, tak to máte celkem o zábavu postaráno. No nenudím se, no, nenudím se takhle po večerech, když přijdu svitka, ale myslím si... A kolik je nejmenšímu? Nejmenšímu jsou 2. 2, no tak 2. To už je docela dobrý. Jo. No, už je to parťák, nejstarší je 16, a to je horší, to je holka. Tam je... To se zhoršuje, no. To se věkem zhoršuje. Ale ta už půjde asi, ne? Snad ne, snad bude ještě chvilku doma, no. No tam se objeví nějaký vémola takový okolo.
Tak oni zatím u nás jako moc neťukají. Ale vy jste takové... Já mám doma tři lvy, dva krokodýly, ono se jim k nám moc jako nechce, no. Jo, vy tam máte tři lvy a dva krokodýly, jo. Mám doma tři lvy a dva krokodýly a vlastně no, jednou... Ta s váma dožije, hele, no. Chudá holka. Maria. A s těma lvama tam je to nějaký přísný, kde je smí vůbec mít doma a kdo ne? No, no víte, tak... jak se to stalo dáma někde na Moravě, nebo kde, jak utek ten lev a žral tam ty lidi, že jo? Tak to nevím, jestli žral ty lidi, oni lidi mě... Napad někoho. No, lidi mě to často říkají, jestli se nebojím, že mě jako lev sežere. Já říkám, že statisticky je mnohem větší pravděpodobnost, že mě ublíží moje žena, než můj lev. Statisticky no, to ten jako... lev to udělá jenom jednou. Jako. No, ale to moje žena taky, já mám Slovenku, víte, ono to jaký... Prosím vás, jak se liší Slovenka od Češky podle vás? Velkým způsobem. Opravdu? Já si myslím, že určitě. A vy jste měl Češku předtím, abyste to mohl porovnat. Jo, ten temperament, to je tam úplně, to je jiný kraj, jiný mrav, jak se říká. Ale je to krásný. Jo. A vy jste mě vlastně manželství zachránil. No, já jsem na tom dělal. Nevím, jestli to každý ví, ale... Každý ne, no, já jsem se angažoval. Já jsem tady u vás vlastně po třetí, jednou jsem si vás pozval do mojí show jako mediátora, vy jste mě zachraňoval manželství. A udělal jste skvělou práci. Proto jsem ji taky tak rád zdravil, když jsem tady viděl. No, jste z toho měl radost. Jste byli úplně rozhozený. Vedoucí jedna, budete muset ke mně zase přijít brzo. Tak já to dělám každý den doma tohleto, takže to není pro mě problém. Carlos Vémola!